V rámci Mezinárodního dne rodin se ve volnočasovém areálu Rolava uskutečnil druhý ročník akce Den rodin. Představili se zde různě zaměřené sociální služby z Karlovarska. Tuto celodenní akci si užili hlavně děti, pro které byly připraveny různé soutěže a hry, jejichž cílem bylo seznámit veřejnost s činností sociálních služeb. Pořadatelem akce bylo město Karlovy Vary a organizace Náhradním rodinám. Organizace Náhradním rodinám působí v Karlovarském kraji. Stará se o náhradní rodiny, to zejména pěstounské rodiny, které přijaly do své péče dítě, které by jinak vyrůstalo například v dětském domově. Tyto rodiny se starají o dítě, vychovávají ho a v rámci toho se setkávají s různými náročnými situacemi a v těch jim právě naše organizace pomáhá. Celá akce je uspořádaná nejen proto, aby rodiče s dětmi poznali nabídku sociálních služeb a možnosti, kam se mají obrátit v případě nějaké potřeby, ale také je uspořádaná na oslavu rodin. A to nejen rodin, které známe my, které jsou takzvaně úplné, ale také rodin náhradních, o které se stará nezisková organizace Náhradním rodinám OPS. Jsou to rodiny, které přijaly dítě do své péče a starají se o něj, dokud nezletí a není mu 18, není schopno samostatně žít.